A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Ondřej Gregor Brzobohatý. Jsme se s Ondřejem viděli nedávno na jedné firemní akci pro jednu z předních slovenských firem, kde jsme všechno probrali, ale není pro nás problém probrat všecko znovu. Velice rád. Já jsem si říkal, jestli to zase zaseknete, protože jsem vás sledoval v zákulisí a vy jste úplně fantasticky, skoro až dirigentsky zasekl tu kapelu. No, jste to studoval? Nestudoval, ale naučil jsem se zasekávačku. Ne, to je fakt dobrý, že jste to nedal třeba na třetí dobu a dal jste to opravdu na tu první. Nebo no, ale trvalo to asi 7 let, než jsem se to naučil. Aha, ale fakt... trpělivost přináší růže a nebo zaseknu. Máte na to vlohy. No, vy teď máte křest desky, že jo? Ano, 28. února. 28. A vy teď máte velmi takový plodný období, protože teď máte 28. křest desky a pak na podzim chystáte premiéru muzikálu Sherlocka Holmesa. Ano, ano, ano. Kde jste napsal libretto i muziku, ano, v Karlínském divadle. I texty. A jste z toho šťastný. Jo, já mám velkou radost. Já mám obrovskou radost, tak vy to musíte znát jako dramatik, že je to... Já to znám a já to taky znám, protože ona v tom Ivanka má hrát. No já vím, ano, ano, ano. Takže už to třeba i doma zpívá a tak? To ne, jste už domluvený? No, jakože tak předběžně. No, předběžně, jo, jo. Proč? Má to jít přes vás nějak, nebo? Ne, tak... No tak, jak si zázemí, nebo povahu na to máte, abyste to domlouval, že jo, tu Ivančinu ne, smlouvu? Ne, my máme jedno agenta, oba dva, ale tak, to víte, to je vzácná žena, že jo? A už protože je se mnou, nerad bych, aby se stal. A co tam ona má hrát? Má tam hrát paní Hacnovou a má tam píseň Devastuj mě nič, tak jsem si právě říkal, jestli... Jo takhle, čili to něco z našeho soukromí? No, jestli to zkrátka už jako s váma třeba neskouší doma. Ona má tyhle tendence, ona je tak opravdová, no, ale já naštěstí o tomhle nevím. Ne, ale tak... já jsem si ji v tom právě představoval a moc se mi v tom líbila, že by v tom Tak v tom se právě většina té obce divácký plete, že si Ivanku představují jinak, než jaká je. Protože kdyby byla taková, jak si lidi představují, tak bych s ní nemohl být já. Jedna věc a druhá věc, že má jako neuvěřitelnou škálu těch hereckých poloh. To i doma, to i doma. Ne, ale počkejte, Sherlock Holmes to je na jednu stranu ohromně výhodný a ohromně samozřejmě riskantní, jak to bývá u takových věcí, protože všichni mají pocit, že vědí, o co jde, ale přitom nikdo neví, o co půjde. Ano, já nevycházím úplně z nějaký konkrétní povídky Artura Conana Doyla. Vymyslel jsem si vlastně to libretto sám. Já to vlastně ještě nechci prozrazovat. Ne, to neprozrazujte, ale tak počkejte jenom, aby jako bylo jasný. Bude tam Watson? Bude tam i Watson a budou tam i takový předobrazy právě těch literárních postav, se dá říct. Jak dlouho jste to dělal? Asi 3,5 roku jsem to psal. 3,5 roku? Ano, ano. A teď je to ve fázi, kdy už je to, si myslím, hotový. Ve smyslu, že to libretto je hotový. Teď jste dělali obsazování teď. Ano, ano, teď jsou konkurzy. Teď... Jak to dopadlo? No, ještě nás čeká druhé kolo konkurzu. Jo. Takže na to se obrovsky těším. Tam právě by měla přijít ještě Ivanka, abychom si společně i s režisérem... Chcete Ivanku na konkurz? Ne, ne, to není úplně... On to není úplně konkurz s Ivankou, to ne. Je to spíš takový setkání ještě s režisérem, abychom si řekli, jak to všichni vnímáme, jestli to vnímáme podobně. Podobně. A jestli se v tom i Ivanka třeba bude cítit, aby jí to bylo příjemný. Jo, no tak to si s ní domluvte, protože kdyby se necítila, tak ona to dělat nebude. To... No to já samozřejmě vím a tak právě proto... Ale ona už s váma dělala, že jo, takže už... Dělala, my jsme spolu hráli ve Vraždě za oponou v Karlíně právě. A vím, že na vás nějak nenadávala, čili máte šanci. No. Ne, já si upřímně myslím, že na mě má slabost taky trošku. Slabost dokonce? Jo. To je snad jediný, co jsem nikdy u ní neobjevil. No, myslím si, že mě má ráda. To je tak jako... Až takhle daleko? No, to jsem rád, že jste tady hostem. No a že bude mít jako radost, konečně bude mít důvod se na to podívat, ale... Tak přijdete na premiéru, doufám. No tak já myslím, že budu muset, že jo. Jestli vás má ráda, bude tomu vystupovat, tak já nejdu, já dostanu předvolání potom. A můžete se spolehnout, že bez ohledu na výsledek budu tleskat jako po minutě. Nevylučuju, že i vstanu.
Možná jako jeden z prvních. No, tak krásně, děkuju. Ale na druhou stranu, prosím vás, no a jak vy si vedete v tom soukromí, dobrý? Krásný. Jo. Já, opravdu, já si... Jako krásný vyložený? Krásný vyložený. Jak dlouho jste spolu s paní Kukou? 5 let. 5 let a pořád krásný. Je to nádherný, čím dál tím lepší. Opravdu? A vy něco užíváte nebo co? Ne. Ne, k tomu člověk nepotřebuje, láska sama o sobě. Jestli nejedete na něčem. Láska sama o sobě je taková ne, druhá, no, láska, to si nemusíme vykládat. Že opravdu, když to člověk vnímá naprosto jako poctivě a bezpodmínečně, což my dva si myslím velmi máme, tak jsme si vzájemně jako obrovskou oporou a zároveň tam je všech jako pořád taková ta chemie a dokážeme se překvapovat a tak. Jak jsem vás hezky takhle viděl, tak to tak působilo a člověk si pak říká, buď to tak dobře hrajou, nebo to tak je, to člověk ne, ještě pořád to nepřesíráme. Ještě pořád ne, no tak to gratuluju, to je ohromný. Děkuju moc krát. A co vy vlastně? Paráda. Taky čím dál lepší, už nevíme, kam to může dojít. Ale tak vy jste už teda hodně vysvětli. My jsme spolu asi 20 let a furt se to zlepšuje, to by člověk nevěřil. To je parádní. A třeba jako chodíte spolu někam do baru? Pořád, my jsme, náš život je bar. A chodíte do kina nebo na rande? Děláte si rande třeba? Kino je pro nás nuda, my se bavíme líp. Jako. Jasně, ale tak takový rande si třeba děláte někde, že? Nebo ještě taky... Máme velký byt, takže vždycky se potkáme, jak se obejmeme. A neděláte třeba taky takový to, že si jako zajdete do hotelu nějakýho a tam se jakože náhodně potkáte a pak se tam... Ne, my máme tak velký byt, že tam se občas náhodně potkáme a hned je z toho obětí a dojetí. Dobře, ale ty jsi tady na stejné chodbě, já taky. Ale byt se může potom časem třeba i projevit jako stereotyp určitě. Může, no, ale my jsme jako nadaný na to... Nedáváte, neděláte takový ty, jakože se někde potkáte na hotelu. A vy se na to tak ptáte, jako byste si měl zkušenost nějakou? Ne. Jste byli někde v hotelu, já to jste vy, já tam. Vy se jako balíte znova, jo? Ale nevalíme, ale... Přijďte kečer ke mně, mám 108 na první pas. No jasně. A ona jako jo. Přijde z lahví vína, mohu. Ale jo. Ale tak pojď, dceruč. Občas si děláme i takovýhle srandy. Jo, a ještě je dobrý si domluvit, že ona jako balí vás nebo ví. Jo, to si občas hrajeme takovýhle. Jo, vy tohle hrajete? No jo. Ne, tak my na tohle nemáme tolik času. No. Ale to není o času, vždycky si člověk najde nějaký ne, to bychom si našli taky, já nevím, jak bychom ty role rozvrhli, no ale... A to je právě na tomto vtipný, že si můžete třeba zrovna v tu chvíli vybrat to, že bude submisivní Ivana. To bych chtěl. To bych chtěl. A budeš se plazit. Ale... Ale... Jakoby mě v hlavě volala, tak jsme si měli hrát a zase se chováš jako kretén. Zas by to skončilo disástrem. Vážně si nehrajete na nic, jako nemáte takový hry, my to jako máme rádi. Je to obrovský nějaký... to zpestří vztah. My nejsme se tak nápaditý takový hry, jako jakou třeba doma, no. Domácí nějakou hru. No, domácí, tak... Něco nenáročného, jako ať to nestojí moc prachu a pokud možno, kdyby to šlo v županu jenom. No tak v županu to se vyloženě nabízí, že jo? No a co vy hrajete? Člověk v županu, tak si můžete zahrát třeba na masáž. Pozor, Ivanka má velmi ráda masáže a chce opravdovou masáž. Jo? No tak, ježišmarja, na co čekáte, tak... Jste blázen, člověče, to je 3 hodiny, takhle... No já neříkám... To a pak jste grogy a jdete si ale lehnout. Ale já neříkám... Je dobře, a vy jste oddělaný. Já neříkám ajurvédskou masáž, která trvá 3 hodiny, ale třeba nějakou lehkou, takovou trošku jemně jako erotickou, jo, trošku maličko se pustit si hezkou muziku do toho. Byste mi takhle jenom pohybově ukázat, co je lehce erotické? Tak ve chvíli, kdy třeba se k ženě dostanete jako zezadu... Počkejte, kam jdete? Jo, vy jdete na mě? No, tak... Ježišmarja, to se ne... Masírujete, tak se opravdu pomaličku, tak nejdřív... No, opatrně, můžete provést nějak... Nejdřív vedete takovou jako třeba běžnou konverzaci. Jo, že, kde jsi zase kde byla. Kde jsi včera nebo... byla. Včera, jo, to znamená, že jsme se neviděli přes noc. No tak říkáte, že, že se na sebe narážíte. Ne, tak dobře, výjimečně. No tak já to nechám, dobře. Včera jsi nepřišla domů, kde jsi byla, no. Třeba. Pryč, brouku. Pryč. No. No a co, a jak se ti líbí ten nový scénář, který jsem ti napsal? Ty jsi mi napsal scénář? Ano. Napsal jsem hru jenom pro tebe. A proč? Ale... Budeme to muset nechat asi. Obávám se, že bych mohl taky dostat kopačky po tomhle, ale...
Ne, tak jako, tak samozřejmě chápu, to, ty dvojice si vždycky musí najít to svoje klima, kterým vyhovuje, tak v tomhle my asi nejsme tak zdatní v těch hrách, jako, ale druhá věc je, nemáte pak problém rozlišovat mezi tím, co je hra a co je realita? Vůbec ne. Ne. Je to, já jenom opravdu nechci, aby to působilo, že skutečně jenom pořád si máme čas hrát a děláme takovýhle věci, Respektive je to krásný, když si zkrátka můžeme vlastně neustále ten náš vztah zpestřovat nějakýma takovýma podobnýma záležitostma, zároveň různýma i dovolenýma, kde jsme nebyli, rádi cestujeme, jezdíme pryč neustále. Tak Tatiana to neustále vlastně, že v New Yorku i pracovně jezdí tam na OSN, kde neustále přednáší. Já tam strašně rád jezdím s ní, protože jsem na ní obrovsky pyšnej, že dělá takovou osvětu. A vy tam jezdíte jenom, abyste byl pyšnej? Taky. Jo. Taky. Já mám ten pocit moc rád, když můžu být pyšnej na svůj. U nás to máme tak, že já přijdu domů a Ivanka je šťastná. Pro ní je to jako super pecka, že jsem zase doma. Že jste doma. A je opravdu jako šťastná. Jo? Je. A já taky, že ona je šťastná. Jsme oba šťastní, že jsem se zase vrátil. A pak ona jede na zájezd a když se vrátí, tak já jsem šťastný, že se zase vrátila. My se tak radujeme z toho, když se vždycky vidíme, že na hru nám už nezbyde čas. A teď třeba malinko se to pak zadře, když se začne mluvit o kravinách, jako je jídlo nebo to, tam se to malinko. A já si taky všímám, že plno párů se neobjímá. Objímáte se My? No. Pořád. Že jo? To je skvělý. No tak objímání je skvělý, řada lidí už ho nepraktikuje. Ne, mě to dělá moc dobře, protože jak je větší, tak já mám i takový mateřský pocit. Víte, já jsem zpátky v dětství. No. Hele, vy prej i vaříte jako dobře, jo? No, já vy už jste tahle ta generace těch vařičů. Já pojedu na olympiádu. Jo. Já pojedu s českou s českým národním kuchařským týmem na olympiádu do Singapuru. Teda je pravda, že nebudu vařit, to budou vařit profíci, ale budu tam s nima, protože to jsou většinou kluci, se kterýma se znám. A vy jako rád vaříte? Já zbožňuji vaření. A vaše paní říká, že miluje ty vaše jídla. No, ona je ten nejlepší konzument, kterýho bych si mohl přát. Jo. No. A vy jako vaříte i takový nějaký komplikace jako? Komplikace ne. Já mám rád pečení. Jako nemyslím sladkých věcí, ale mas. Jo. Ale to trvá, že jo? No právě, ale pro mě to je nejlepší, protože já píšu a když píšu, a pečete, tak jo? Přitom můžu píct, protože mám čas pak zase psát a pak k tomu jenom odběhnu. To já nemůžu. Já kdybych pek, tak furt myslím na to, že peču a nemůžu nic dělat. No to ne, to já to mám zase nastavený jako budík v telefonu, že mě to je. Čekejte, ale vy třeba vstanete a jdete vařit, i když nemáte hlad? Jo. Tak to neumím. Ne, já přitom odpočívám. Já to mám rád, že opravdu to. Ale jste takovej ten, co si vyndá maso, aby se rozmrzlo, jo. Jasně. Jo, vy jste tenhle jasně, ten. Určitě. Takový ten koncepční. Já tu koncepci. Já když mám hlad, tak s tím zmrzlím, jako. Ale ono to asi souvisí. Takový děl, co je. Aspoň kus a rozmrazovačka a mikrovlnka, odříznou kousek a narvat to do sebe a mít pokoj, no. A v jakým jste narozený v tom znamení? Velvu. No, tak lev a vy jste je takový, co? Já jsem vodnář. Vodnář. Já jsem takový pečlivý v tomhle tom, já to mám rád. To je moje žena, Jana je vodnář. Ano. Ta vařila jenom chleba. Ten se zrovna peče, teda. No, ona ho kupovala pečený, jak. Ale než jsem šel sem čet, dáváte si mléko do kávy, to si tam sypete čistou chemii. Blbost. Takový to práškový, jako. Jo, takhle, no, to. Ale já si myslím, že hlavně lidi kolikrát onemocnějí hlavně na to, že toho hodně vědějí. No to si myslím taky. No, že no. Jo, že ta přehršel těch informací. To si myslím taky. Je tak strašná, že vlastně ve finále, a což je vlastně otázka přesně, jak jste na začátku, jste moc hezky mluvil i o té Ester Ledecký, já jsem taky na ní teda obrovsky pyšnej. A no, to moc, mi pak jako a moc se mi líbí, jak nekomunikuje s novinářema, protože ona si může dělat, co chce. Ne, ona řekla, že se nebude vyjadřovat. Jasně, ona má teď nějakou práci, chce se na ní soustředit, tak jí to každý má přát a vůbec se do ní jako. Já bych kdyby to bylo nějaký švejžužu médium, ale to je Český rozhlas, tady veřejnoprávní, no, tak víte, jak na tom Českém rozhlase je chudáka Jenka Kropu, tam ředitel. Já vím, ale to není zase, aby jsme z toho nedělali, že jenom tam, to je
oni jsou první, kdo jsou arrogantní, oni jsou první, kdo úspěšným závidějí, oni jsou první, kdo na ně hledají ty pomluvy. Ale zase, jak kteří novináři? Je důležitý všichni rozlišovat, novináři, ne. Je velmi důležitý rozlišovat, protože mám pocit, že v poslední době se právě ty novináři začali všichni tak házet do jednoho pytle, a to není pravda. Velmi dobrých investigativních... Já vím, ale ten pytel forát nebudu přebírat, kdo tam je dobrý. No, ale to je právě chyba, protože musíme si vážit velmi dobrých jako investigativních novinářů, který právě rozlišujou mezi tím populistou a mezi ale populista říkají každému, kdo dělá politiku, to říkají každému. Každému říkají, že je populista. Politici to říkají o sobě, novináři to říkají. A já jsem u nás doma taky populista. A jak se to projevuje? Že říkám věci, které chce Ivanka slyšet. A když děláte politiku, že byste řekl, já budu dělat věci, že vám polezou oči z dílků, budete všichni proti, ale já vám budu říkat holou pravdu, nebudete v té politice dlouho. To tak taky může být, ale ten populismus ještě má v sobě jednu takovou věc, že ve chvíli, kdy vy ho vlastně vytváříte ten, nebo ho projevujete ten populismus politický, aspoň podle mýho názoru, tak vlastně přesvědčujete ty druhý lidi o nějaký svojí pravdě. To je jak si jako... Jak no slibujete, vám, no. No, jak kdybych vám teď řekl, že tahle ta sklenička, tu já přesně znám, ta byla vyrobená ze skla a to sklo obsahuje látku alkynerin. Ano. A ten alkynerin do té vody vypouští nějakou takovou speciální substanci. Uvolňuje se. Přesně tak. A když z tohohle budete pít vodu, tak budete mít zánět močových cest do měsíce. Ano. A já aby vám... než si to stačíte ověřit, tak do toho měsíce budete mít zánět močových cest, to protože tomu ověříte. To máte pravdu. Uvěříte. A já vám rovnou řeknu, to je populismus, že já piju vodu s alkynerinem, protože mě dělá dobře na močový cesty. No jo, ale... ale kdyby vás... Který jsem měl nedávno zanícený. Ale kdyby vás v téhle republice bylo víc, jako jste vy, tak je to krásný. Ondřej, každopádně dneska nám ještě na závěr zpíváte. Já budu moc rád, když budu mít tu možnost. Budeme se těšit. Ondřej Gregor Brzo Bohatý.